teď si posvítíme na hygienu kobroidní buchty od rány Lexiny. Nestane se nic neslušného. Čaku, lásko, kde máte ručníky? No, páni, jste tu 5 minut a už jste náha. Promiňte, pár dní jsem se nemila. No fuj. Nech si to pro sebe. Zatím. Pozdě, ty šmudlo. Lovci prokletých pokladů. V úterý večer.